Je pátek, krátce po 19. hodině, posloucháte Svobodné rádio, posloucháte nově studio Asbest. Od mikrofonu vás za zdraví Milan Zadělák a se mnou je tu dnešní můj host a tím je podplukovník v záloze a vojenský analytik, inženýr Ivan Krasochvíl. Ivane, ahoj, vítej. Ahoj, díky za přivítání a krásný teplý večer všem, co nás poslouchají. A když jste v jednom studiu sejdou válečný zpravodaj a vojenský analytik, tak je poměrně jasné, o čem bude dnes řeč. A řeč bude samozřejmě o probíhajících válečných konfliktech. A to buď na Ukrajině, a nebo třeba na Blízkém východě. Rozebereme spolu spor, ten blízkovýchodní spor. Podíváme se na ně trošku globálně a zkusíme ho spolu analyzovat, protože když mám vedle sebe vojenského analytika, tak ta analýza se přímo nabízí.
Ivan, já mám na tebe první otázku. Už jsi byl letos na dovolené? Já jsem na dovolené v podstatě už rok. Ale? Protože jsou lidé, kteří tvrdí, že důchodce je vlastně pořád na dovolené, že on vlastně nemá co dělat a to. Takže já, co by důchodce, už se trávím čas tak, jako podle svého rozhodnutí, takhle to řeknu. Jo? Ano. Ale pokud máš na mysli klasickou dovolenou, nějaké tak moře, ano. Jako moře a večery nebo nějaké courání se po zajímavých zemích tohoto světa, tak to do toho mi hodil vidle státní zástupce, a protože ta kauza je v té fázi, jaké je, já nesmím opustit republiku, takže já tahám vlastně v poslední době informace opravdu jenom z médií a o to, co se ke mně dostane, jinak byl jsem zvyklý si tady jít na místo podívat sám, abych věděl, o čem mluvím a jak to tam opravdu vypadá. No a teď jsem odkázán na to, jestli ti druzí, kteří tam jedou, jako třeba nějaký válečný zpravodaj, tak jestli nekecá, jestli mluví opravdu to, co vidí. No a já pak vzhledem k tomu, že teda mám něco sježděno, tak se to snažím dávat do nějakého logického rámce. Co se týká nějakých obecných analýz, znám lidi, kteří to umějí výrazně lépe, než jsem já. Jo? Ale si myslím, že každý do toho můžeme dávat nějaký vklad. Já spíš než analýzy dělám syntézu. Já pokud vím, tak já zase znám lidi, kteří to umí podstatně hůře, než lidé, když se dívám někdy na televizi a vidím redaktora z Ruska, pana Zrna, Matyáš Zrno, tak pochybuji, že vůbec v tom Rusku je, protože si neumím vysvětlit, proč říká takové nepravdy. Ale pojďme tedy na první téma. Pojďme se tedy podívat na ten rusko-ukrajinský konflikt trošku zblízka. V poslední době plní titulky novin ten ukrajinský vpád hluboko do ruského území. Já tady nedokážu posoudit, jak hluboko to může být, těch 35 kilometrů, ale to už je otázka na tebe. Jak co to vlastně znamená? Jak čteš ty tuto situaci? Ta situace je velmi zajímavá z toho odborného hlediska, jo, z toho lidu, protože Kyjev vzal v podstatě 10 brigád, nějakých zhruba až 30 tisíc vojáků, řekněme, a vrhnul je do prostoru, který nebyl do té doby válkou zasažen, protože dokud ta válka měla status speciální vojenské operace v souladu s materiály nebo s základacími papíry OSN. Ona ho stále ještě má, tento status? No, já bych řekl, že už nemá, protože v tomto okamžiku Ukrajina provedla vpád do cizí země. Jo, když vememe poslední to právní rozložení, které se bere v úvahu na mezinárodní scéně, pokud budeme brát, že Ukrajina je stát, což je druhá otázka, ale řekněme, že v tomto případě budeme brát Ukrajinu, jakože je to stát, jako stát, ano. Tak v tom případě stát napadl území jiného státu. Ano, a nicméně Rusové stále to pojmenovávají jako speciální vojenskou operaci. To je poslední zpráva ze dneška. Ano, ale říkám, oni se tomuto vyhýbají. Jo? Takže je to vpád na cizí území velkou skupinou vojsk, a čert je vždycky skrčen, schován v detailu. Takže dobře, oni převálcovali pohraniční jednotky, které tam u hranic stály. V podstatě úloha pohraničníků vždycky před každým konfliktem je v podstatě jenom proto, aby donutili tu druhou stranu rozvinout vojska, aby tam opravdu došlo k napadení. Takže tam se nepředpokládá, že v případě takových velkých konfliktů, že ty pohraničníci něco zhlednou. Ty prostě zahájí boj, padne pár výstřelů, když to přeženu takhle, odpálí pár tanků a musí se ztratit, protože navíc nemají sílu. Od toho jsou v záloze potom vojenské jednotky, které mezi tím
než tohle to proběhne, provedou, řekněme, doplnění, zvednou se na, prostě projde bojový poplach, oni se rozvinou a tyhle ty jednotky pak budou válčit. Je to z tvého pohledu tedy hluboko do ruského území, nebo je to spíš zanedbatelné? Z tvého pohledu, Ivane. No tam jde o to, co bylo cílem. Ano. A když si vezmeme, že ten cíl byl velmi ambiciózní, protože jednoznačně z toho vyplývá, z toho, jak byla použitá taktika, že měli dosáhnout kurské jaderné elektrárny. Jestli měli obsadit nebo zničit, prostě... Ano. To se očividně nepovede. To se nepovede, to už je ano. Jasný. Proč by to měli dělat, takovouhle věc? Na té tisícikilometrové frontě, která je na východě Ukrajiny, jako tak, nebo na východě Ukrajinské socialistické republiky, tak... Opravdu socialistické? Ono se říká taky fašistické. Ne, tenkrát to byla Ukrajinská sovětská socialistická republika. Tenkrát, jo? Ano. Ano. No a protože, no, teď zabíháme jinam, nebudem tohle řešit. To já jsem se jen tak rejpnul. Tak tím, že vlastně vlezli na všemi uznávané historické ruské území, tak udělali jednak tenhle ten právní krok, na který zatím Rusko nereaguje, asi si to schovává na jindy, protože oni jsou šachisti. Jim to dlouho trvá, ale pak to stojí za to. A oni, Rusové, ten kotel, který se tam vytvořil, tak likvidují teda jednak pravidelnými jednotkami, ale hlavně tam nasadili jednotky Rosgvardie. A Rosgvardie je v podstatě armáda, která je připravená na likvidaci různých band a podobných uskupení ozbrojených, které by začaly terorizovat obyvatelstvo. Musíme si uvědomit, že Rusko je rozlohou úplně někde jinde, než jsme my. A na to obrovské území v podstatě nemá šanci to pokrýt takovým způsobem jako my. Jo. I ta hustota obyvatelstva je úplně jiná, takže je vysoce pravděpodobné, že prostě někde v nějakém lese může nějaká skupina banditů, ať už to budou kriminálníci, uprchlí, se dostanou prostě ke zbraní a začnou terorizovat místní obyvatelstvo. A protože tohleto normální policie s pistolí na zadku nevyřeší, tak od toho je právě tahleto, řekněme, vojska ministerstva vnitra, bychom řekli naším jazykem, ano. A to je ta Rosgvardia. Ta by měla řešit tohle. To znamená, že oni jsou vyzbrojeni hlavně na to, aby hledali, kde to běhá, byli schopni likvidovat tyhle ozbrojené bandy, které můžou mít auta, můžou mít i nějakou třeba ozbrojenou technikou, nicméně nejsou připraveni na boj s pravidelnou armádou. Jo, kde se používají rakety, letadla a tohle. Tam by určitě neuspěli proti pravidelné armádě. Tam prostě na to cvičený nejsou, ale jsou cvičený na tohleto. No a to, co provedli Ukrajinci, tak oni tím, že se úkol číslo jedna dosáhnou toho Kurčatova, atomové elektrárny, tak používají taktiku mobilních jednotek, což jsou v podstatě... takovýhle bandy, ano. Jo? Je to nějakých 5 aut, nebo já nevím, 4 odbrněný transportéry s jedním tankem, kolem toho spousta vojáků. Takové přepadové skupiny, tak, řekněme. Tak, ano. Jo? Který prostě běhají po tom území, oni vlídnou do vesnice, vyfotějí se před starostí, před tím centrem, sundají ruskou vlajku, podupoují, vymočej se na ní, to všechno je dneska už zachycený na videu a jedou dál. Pokud potkají nějakého z místních obyvatel, a to je charakteristika, která vyplývá z posledních hlášení,
tak pokud je to evidentně civil, tak mají nařízeno je jim rozstřílet nohy, aby nemohli být mobilizováni. Ano, tato informace se dostala i ke mně, ano. Jo? A když je to někdo, kdo vypadá jako voják, tak ho okamžitě zastřelit. Někteří aktivisté, například tací, jako jsem viděl video, kteří měli na sobě historickou helmu jednotek SS a vytetované SSácké runy na sobě, tak tyto rovnou přicházejí k bodu 2 bez ohledu na to, kdo to je. Ano, tak a tady se přímo nabízí otázka, kterou ty už si do jisté míry částečně zodpověděl, a to je, proč vlastně Ukrajina tuto operaci udělala. Protože pak, když byl cíl obsadit tu elektrárnu, tak to se nepovedlo, ale oni tu mohou být ještě další cíle. A jedním z takových cílů může být právě ulehčení toho tlaku, který ruská armáda vyvíjí v oblasti Doněcka. Což se ovšem také nepovedlo. Tak jaké mohou být ještě, jak z toho může Ukrajina dál profitovat, kromě toho, že tedy pořídí několik otřesných propagandistických záběrů pro televize západní? Hele, ano, ten vojenský cíl pomocný by mohl být to, že dojde k odvelení záložních útvarů z Doněcké fronty, nebo řekněme z toho, ano, co na té Ukrajině je. Nicméně, co já vím, tak tam byly odvedeni akorát mořská pěchota z Krymu a to je tak asi všechno. A řeší to opravdu vlastně jiná skupina, která ani do toho zapojená nebyla, do těch bojů na tom ukrajinském území. A další úkol, který to mělo být, a to je strategický úkol, a to je úkol, který v podstatě je jako strategický úkol už od okamžiku Majdanu. A to je způsobit převrat v Rusku. Celá ta činnost od 14. roku počínaje Majdanem není o ničem jiném, než rozhýbat pátou kolonu v Rusku, aby schodila vládu současné administrativy, v jejich čele je Putin, a nastolit tam vládu takovou, která by byla jako Jelcinova vláda. To znamená, že by došlo k rozčlenění, jo, likvidaci Ruska jako mocnosti a rozebrání na kousíčky. Ano, a ani jeden z těchto cílů se nepovedl a já si myslím, že se ani nepovede. Takže jediné, co zbývá, využít této situace vlastně k natočením a rozeslání, jak už jsem říkal, těch propagandistických záběrů. Já mám takový pocit, že pro ty ukrajinské sbory, které tam působí, je to tak trošku sebevražedná mise, protože já se nemohu zbavit dojmu, že Rusko v té oblasti posílí své vojáky a tam se přímo nabízí taková možnost ukrajinské síly odříznout na těch hranicích, obklíčit a potom zdecimovat. Může to mít takovýto vývoj případně? Co na to říkáš, Ivane? Ty mi čteš to, co mám v hlavě, ne? ne, nečtu, ale mně to přijde logické. Ne, protože ten pytel, co se tam vytvořil, tak oni neřešili ty mobilní jednotky, protože ty mobilní jednotky se těžko hledají, takže ty tam řádějí po tom území. A Rusové se snažili teda z toho území, z té oblasti stáhnout veškeré obyvatelstvo. Kompletně se to nepovedlo, na to nebylo moc času. Nicméně teď řeší to, že posily, které se tam snaží dostat, tak jsou likvidovány ještě na ukrajinském území. Tam do toho buší jednak raketové vojsko, jednak letectvo. A na těch zhruba 20 tisících vojácích, kteří prostě jsou v tom pytli, tak na tom se cvičí Rosgvardie. Musíme si uvědomit, že součástí Rosgvardie je i sbor, který je, no, celému tomu ze strany Ruska velí generál Abtey Alaudinov, což je nejvyšší čečenský generál. Ano. A on je v podstatě zařazen v Rosgvardii. Jo? Ty jeho jednotky jsou jako Rosgvardie, takže to jsou opravdu proti vnitřnímu nepříteli. A oni mají velmi silné podpůrné jednotky, co se týká operátorů dronů. Jo? Tam opravdu
Takže tam to vypadá tak, že lítají drony, hledají, a jak je někde víc jak 5 vojáků pohromadě, aby to mělo ekonomický význam, tak tam prostě něco fláknou. Jo, takže v první likvidujou techniku veškerou, která tam jezdí. Ano. Mimochodem, teď nevím, jestli to bylo dneska nebo včera, je nádherné video z jednoho takového dronu, jak se trefili do takzvaného, jak bych to řekl, nerozbitného Challengeru, která hořel jak pochodeň. Vlítnul do něho samozřejmě lancet a bouchnul v lancetu celý v podstatě ten komplekt, co tam měli těchto, a tomu urvalo věž a obrovský záblesk a to prostě. Takže i tenhle ten super drahý stroj hoří naprosto stejně jako T-72. Ano, a existují i videa, jak ruská armáda ničí vozidla Bradley a podobně, a ty také hoří jako papír. Ano. Tak říká vojenský analytik Ivan Kratochvíl, který je hostem dnešního vysílání. Já jenom ještě v krátkosti připomenu, že v druhé části našeho vysílání, tedy v druhé hodině, vy můžete telefonovat anebo psát SMSky na náš telefon číslem 731 908 213. Můžete psát své dotazy, připomínky a nerad to říkám, ale také kritiku. Tak a pojďme zpátky k tématu, pojďme zpátky na východ Ukrajiny. Informace, které chodí z této zóny, z Okurska, tak jsou dost protichůdné. Například naše zpravodajství říká a tvrdí, že ukrajinská armáda stále v této oblasti postupuje, i když ne už tak moc, ale řádově v kilometrech, říkají asi 5 kilometrů. Ale na rozdíl od toho Rusko tvrdí, že ukrajinský postup byl zastaven a naopak ukrajinská armáda začíná být z těchto míst vytlačována. Ivane, kde je pravda a jak se v této situaci teďko hledat pravdu, tu budeme hledat až někdy za 5, za 10, za 50 let, až se to bude študovat a bude se to rozebírat, samozřejmě všechny tyhle ty konflikty se rozebírají. Nicméně tady je, na rozdíl od toho, co se děje na té frontě, kde je opravdu fronta, kde jsou zákopy, opěrné body vybudované, kde je spousta, jak pěchoty, tanků, jo, prostě drony tam lítají, tak tady jde v podstatě o manévrový boj, něco jako jsou třeba, jak bylo Afrika Korps, jo, nebo jak, prostě to je skupina vojáků, která někam jede, ty tam lítne, zjistí, že tam je minimální odpor, tak to tam prostě rozstřílej, seberou, co potřebujou, nechci říct, že to nakradou, ale uvědomme si, že tyhle ty vojska jsou bez logistiky. Ano. Většinou, protože to jsou malé úderné jednotky, rychlé, to znamená, tam nestačí někdo za nima jezdit s nákladňákama a vozit jim jídlo a náboje a tohle, to prostě, co najdou, tak to vemou. Takže ty tam v podstatě takhle lítají a protože tam nejsou velké vojenské posádky, tak v podstatě terorizují obyvatelstvo. Když narazí na větší jednotku, tak ji obejdou nebo se vrátějí a zkusí to někudy jinudy, ale snaží se prostě nevstupovat do přímého boje. To je současný stav. Ono postupně je to donutí, protože když jim teko rozstřílejí tanky a ty transportéry, tak pěšky těch 30 kilometrů se jde hodně dlouho. Že? A navíc, když ti lítá dron nad hlavou a občas ti tam háže granáty, tak se špatně jde. Takže ty se budou snažit tyhle ty skupiny potom opevňovat někde v nějakých lesíkách a budou si budovat nějaké opevnění, takže pak se to může změnit na tenhle ten poziční boj. Nicméně tyhle ty útvary jsou v podstatě bez vzdušné podpory. Technika, která jim měla zabezpečovat ochranu ze vzduchu, tak ta byla vyřazená hned první den. Tu si našli, poněšli prostě, jak se říká, jak slepice po flusu. A takže oni ze zhora jsou dobře najditelní a likvidovatelný. A protože pořád platí ten úzus v ruské armádě, že pěšák jde až tehdy, když už je to tam vybombardovaný, aby minimalizovali ztráty na vlastních vojácích,
protože vojenské počty jsou neúprosté. Protože musíme uvědomit, že 150 milionů obyvatel Ruska proti 350 milionů obyvatelů Evropy. A to tam nepočítáme ještě Spojené státy, takže oni musí šetřit vojáky. Jo, protože oni jsou v početní nevýhodě velké strategicky, takže tam se nějaké to, co jsme viděli, ty lidské vlny a tohle z první a druhé světové války, tak jako to ne. Abychom se vrátili k té původní otázce, jak tedy zjistit pravdu, tedy odpověď je pravdu asi jen tak nezjistíme, ale nabízí se další otázka. Ivane, čím si vysvětluješ zdánlivou nečinnost ruské armády, protože dřív se mi zdálo naprosto nemyslitelné, aby ruská armáda pustila Ukrajince na své území a dokonce tak hluboko do svého území. Jeden by čekal, že ruská armáda zmobilizuje všechny síly a za několik hodin, maximálně dnů, bude tato ukrajinská armáda vytlačena. To se neděje. Zdánlivě to vypadá, že ruská armáda je v jakési nečinnosti. Ale ono to může znamenat přípravu na něco mnohem většího, což mě naznačuje ta velká evakuace civilistů z dané oblasti, z poměrně velké oblasti kolem toho Kursku. Jak to čteš, ty Ivane? Co je to velká oblast? No, celá vlastně ta oblast, jsou to... Co je to velká oblast? Z našeho hlediska, kdy máme z jedné vesnice do druhé 3 kilometry, tak 2 kilometry čtvereční jsou velká oblast. Z jejich hlediska, z nějakých 6-7 časových pásem, tohle není až tak velká oblast. Nicméně ta evakuace probíhá. No a evakuace obyvatelstva tam proběhla, protože si vážejí vlastního obyvatelstva. A může to znamenat nějakou větší operaci, kterou Rusko chystá v těchto oblastech? No, tak to se ptám. Ukrajinci si naběhli na vidle. Ano. Jo? Oni vjeli do prostoru, který se ruská armáda nebo ruský stát snažil nějakým způsobem vyčistit. Vytvořili pytel, do kterého oni vjeli, a takovou pomalinku ten pytel se bude uzavírat. Budou škrtit především kolem hranic, protože Putin řekl, že třeba je vytlačit zpátky za hranice, zatím dál to řešit nebudeme. To je kvůli vyšší politice. Ano, je tedy možné, že Rusko čeká, až se ten pytel, o kterém si hovořil, naplní ukrajinskou a západní technikou, aby pytel potom mohli uzavřít. No ono stačí těch 10 brigád, jako to je obrovská rána. A teď přijdou ty drobotiny, který to, protože velí tomu Čečenec, hlavní, řekněme, ty útvary nejdůležitější, jednak je to všechno pod jeho přímým vedení, ale je tam spousta Čečenců a je to vpád na takzvanou historickou ruskou půdu. Dobře, když chytějí Ukrajince, tak jako v pohodě. Jo? Ty se vzdáváš, dobře, ale seš v podstatě, co je to Ukrajinec? Ukrajinec je Rus, který má jinou výchovu. Dalo by se to tak, ano, tak to by se také dalo říct. Takže dobře. Je to bývalý Rus, řekněme. Je to Rus s vymitým mozkem, dá se s ním něco dělat. Ano. No a když chytějí Poláka, Američana, Francouze, Rumuna nebo Gruzínce, tak ten tam nemá co dělat. Ano, podle vyhlášení Ruska, ruská strana už nedělá rozdíly mezi ukrajinským vojákem a nějakým instruktorem nebo vojákem členské země NATO. To jsem se dočetl na ruském tisku. Ne, ona, tyhle ty lidi podle svého naturelu, teď sám si v Rusku byl, ano. Tyhle ty lidi podle svého naturelu jsou schopní respektovat to, že Ukrajinec je Rus s vymitým mozkem, ale tohleto je pro ně, tyhle ty z těch dalších zemí jsou pro ně jednoznačně žoldáci, kteří přišli terorizovat zemi. Ano. To je nepřítel číslo 1 a jak znám povahu těch kluků z Kavkazu, ty prostě, že zajatce tohoto typu brát nebudou.
Tedy souhlasí s tvrzením, teda s mým názorem, že pro ty vojáky, ukrajinské vojáky, kteří jsou v této oblasti momentálně, je to tak trochu sebevražedná mise, i když ono to vypadá, že si to vůbec neuvědomují. Oni pouštějí do světa obrázky, jak jsou vysmátí, jak šlapou po těch ruských praporech. Oni si vůbec neuvědomí, že mohou být i obětovaní, že vlastně jejich osud může být už spečetěn v tuto chvíli. Oni byli obětováni, ten jejich osud byl spečetěn už v okamžiku, kdy překročili tu hranici. Nicméně, říkám, ukvaný hákový kříže a znaky SS, tak má šanci se dostat do zajetí. Ale jednotky, které hulákají do vysílaček anglicky a chovají se tam jak na safari, ty podle mého názoru, oni se ani nevrátí zpátky, jo, protože tam se vrátí maximálně ta vojenská knížka, ano, kterou budou mít u sebe. Takže vzhledem k tomu, že podle, řekněme, předběžných údajů, které jsou k dispozici, 2/3 těch členů těch brigád nejsou Ukrajinci, tak si myslím, že až se potvrdí, jestli se to potvrdí, samozřejmě je to hypotéza zatím z naší strany, pokud se tohleto potvrdí, tak asi bude hodně co vysvětlovat v Polsku, ve Francii, v Německu, ale i ve Spojených státech. Ano, já jsem také zachytil tuto informaci, že hned ten den, kdy Ukrajinci vpadli na ruské území, tak bylo z vysílaček slyšet anglická hlášení a podobně. Nicméně pojďme dál. Západní země dodaly Ukrajině stíhačky F-16, to je známý fakt. Tyto stíhačky zatím ještě do žádné operace nezasáhly, nicméně jsem zachytil informaci, nevím, zdali je pravdivá, že jedna stíhačka už byla sestřelena F-16, ale je to samozřejmě nepotvrzená zpráva. Ale otázka na tebe, můžou tyto letouny nějakým způsobem zasáhnout právě v oblasti Kursku? O F-16 se mluví naprosto stejně, jako Hitler mluvil o Wunderwaffe v 1944 roce. Jo, takže takovouhle Wunderwaffe byl i ten Challenger, takovouhle Wunderwaffe byly i ty americké Abramsy a akorát zázračně zapadly do ukrajinského bahna a zůstali v něm viset a byly to ideální terče pro to. Ano, oni nepotřebují zázračné zbraně, Ukrajina potřebuje spíš zázrak, řekl bych. No, od začátku je jasný, že je to zázrak. Víš, jako mě těch kluků líto, slova a do písmene, protože někdo, kdo je na velmi vysoké pozici, a měl by být teda rozumný, měl by mít nějaké, řekněme, historické znalosti, měl by studovat, tak by mu bylo jasný, že prostě všechny tyhle ty pády do Ruska končejí tím, že ruští kozáci se potom rozvalují v hlavních městech těch zemí, které měly to neštěstí, že v jejich čele stál člověk, který se rozhodl vtrhnout do Ruska. A tady zatím ještě není úplně jasné, kdo je ten opravdový organizátor. Každopádně Kyjev je jenom loutka, takže nevím, no, jestli ty kozáci dojdou do Paříže, do Londýna, nebo do New Yorku. Dokonce ani prezident Zelenský podle ruské strany nemá mandát k vyjednávání o míru. Nemá, pro ně je to absolutní nula. Ano, ruská strana řekla, že po tomto vpádu na ruské území ruská strana odmítá jakýkoliv dialog nebo mírové rozhovory s Kyjevem. Já ti to řeknu asi takhle. Pokud by v této situaci ruské vedení podepsalo jakýkoliv pakt s Ukrajinou, tak mají to, co chtěli, nebo to, co chtějí západní země po Rusku od toho 14. roku. Jo? Prostě v tom okamžiku tam je revoluce. Teď nemůžeš,
Prostě ta země je v takové situaci mentální, že tam nemůžeš teď něco uzavírat. Tam můžeš udělat, co se týká papíru, jenom jednou jedinou věc. Nechat podepsat kapitulaci. Ano, pak tady ještě jedna důležitá věc. Rusko až do této chvíle tvrdilo, že nechce dobít celou Ukrajinu, že chtějí pouze ta území, která už vybojovala ty nové republiky, Luhansk, Doněcku a tak dále. No ale to seš o měsíc zpátky. Ano, ale teď právě po tomto vpádu ukrajinských sil na ruské území už se v Rusku množí takové názory. Například bývalý prezident Medvěděv říká, že teď už si nebude ruská strana, nebo neměla by si brát servítky a Ukrajina musí celá kapitulovat. On je to trošku logické, protože já, když se osobně nad touto situací zamyslím, tak co chce Rusko? Rusko chce, jak už jsem říkal, ty republiky, ale chce také denacifikaci, mimo jiné, celé Ukrajiny, což si osobně úplně nedokážu představit, jak by tohoto Rusko dosáhlo, aniž by dobilo celou Ukrajinu a Kyjev a dosáhlo politické změny vedení Kyjeva. Hele, všechno tohleto je v takzvaném ultimátu Rybkova, což je papír, který byl veřejně do médií dán zhruba dva měsíce předtím, než teda Rusové zvedli ten svůj zadek a vtrhli na Ukrajinu. A tam je jednoznačně dané, že NATO se stáhne na hranice roku 90, já bych nekecal 7. To znamená, že i my vystoupíme z amerického područí. Ano, jo? Což ale vidím jako docela nereálné v tuto chvíli. Já to vidím jako naprosto reálné. Je to naprosto reálné, je to otázka, dobře, můžeme se bavit o jednom, dvou, třech, pěti letech. Je k tomu politická vůle z naší strany? Bude. Ale protože posud nevidím. No, ani vidět nemůžeš, protože momentálně to, čemu se říká politická věrchnuška u nás, je jednoznačně odsouhlaseno, každé jméno je odsouhlasováno na americkém velvyslanectví. A v okamžiku, kdy dojde k situaci, že už nebude možné, nebo nutné, nebo společensky vhodné toto odsouhlasovávat na americkém velvyslanectví, tak bude politická vůle. Ano, možná se něco změní, až proběhnou v Americe prezidentské volby. Ono se změní, kdo vyhraje. Ono je jedno, kdo vyhraje. Protože to napětí v Americe je natolik závažný, že ať vyhraje kdokoliv, tak bude muset vynaložit obrovské úsilí, aby zachoval klid v Americe. Amerika je na prahu občanské války. A v okamžiku, kdy se budou demokratické státy hašteřit, řekněme to takhle, se státy republikánskými a začnou si jít po krku, a ještě navíc tam ta migrace, která tam je dohromady, tak nebudou mít sílu se ještě starat o nějaký konflikt v Evropě. Nehledě na to, že Evropa dneska už je v takovém stádiu, že již nemůže Ameriku jako takovou ekonomicky ohrozit, protože tím, že nám odpálili Nord Streamy. Dneska už se mimochodem ví, kdo to odpálil, dokonce no, to už jsou je jenom ruce. Vydaný zatykač. To jsou jenom ruce. Ano. Jo? A když mi někdo řekne, že tohle to udělali ukrajinští plavci, tak fajn, ale ty ukrajinské plavce musel někdo vycvičit a někdo jim musel dát technické vybavení, aby vůbec na tu hloubku, na který ta trubka ležela, a hádejte posluchači, kdo to byl, ano. Jo? Ano. To jako tomu, kdo trošku zná tuhle tu situaci, jak je jasný, že tohle to jsou schopný technicky provést nějaký 3-4 země. Víc ne, ale ano. Ukrajina mezi nima není. Ano, oni použili zase Ukrajinu tak, jak bývá jich dobrým zvykem. Čistě Ukrajina dodá krev, Amerika nouhal a železo, ano. Přesně tak. Ale přenesme se přes Atlantik ze Spojených států zpět do Evropy, konkrétně ještě na chviličku na tu Ukrajinu, protože mě na té situaci znervozňuje ještě jedna věc. Prezident Putin před několika měsíci slíbil svému lidu v jistém prohlášení, že v případě, že by došlo k narušení ruského území, tak vlastně dojde k jakési aktivaci ruské jaderné doktríny a on bude moci legálně použít jadernou zbraň. A k tomu právě došlo a ta jaderná doktrína Ruské federace začíná být v tuto chvíli aktuální. Nicméně se to ještě nestalo. Jak tuto situaci čteš ty? Kam až Putin hodlá ustupovat? Podle tebe, Ivane. Teď jsme na velmi tenkém ledě. Ano. Protože jednoznačně
čeká se na tom, co se bude stát ve Spojených státech amerických, protože teď jednat s horkou hlavou a teď tam lítnem a teď to tam bouchne a tohle, tak by se mohlo stát, že se Amerika sjednotí a vytvoří si silného nepřítele proti sobě. Ano, to je jeden úhel pohledu, ale prezident Putin to slíbil svému národu a on, když teď toto nesplní, tak on bude vypadat, jakože nesplnil svůj slib a právě můžou být na něj vyvíjeny tak nějaké tlaky ze strany ruské veřejnosti a on teď nemá jednoduchou pozici. Tu pozici základní jsem ti řekl. Ano. Problém je v tom, že je třeba to hodnotit z geopolitického nebo z celkového zeměkouleného pohledu. Pořád ještě to není ve stavu, kdyby se Rusko cítilo tak ohroženo, aby bylo donuceno použít strategické jaderné zbraně. Uvědomme si, že ten konflikt jako takový je mezi Ruskem a Spojenými státy. Všechno ostatní jsou, řekněme, proxy, ano, prostředky. Zástupné prostředky. Já jsem neměl úplně na mysli strategické jaderné zbraně, ale spíše ty taktické, takové ty menší. Tam platí to samé, co jsi řekl. Použít jadernou zbraň je obrovský psychologický krok. To bez zesporu, ano. A v okamžiku, kdy se použije jedna, tak už ji může použít i ta protistrana bez ohledu na to, jo, protože už to bylo použité, je tady precedens. Ano, tady otázka, jak by reagovala druhá strana. Ano. Už je tím agresorem ten, který ji použil jako první. Ano. A dokud má Putin v ruce jiné prostředky, které může použít, aby nedošlo až k té jaderné výměně, tak je použije. Protože, rozumíš, použiješ jadernou taktickou zbraň, dobře, tak to bouchne to v Polsku, bouchne to u nás, bouchne to na Slovensku, bouchne to v Německu, ale Amerika je za vodou. A co když Putin bouchne, jak ty říkáš, tu taktickou malou jadernou zbraň na svém území právě v oblasti Kursku? Jaké toto může mít politické zahraniční dopady? To je nesmysl. Logický, je to prostě nesmysl. Z jednoho jednoduchého důvodu. Rusové jsou na svém území, jsou na něm po staletí a oni chtějí toto území obdělávat, chtějí na něm bydlet. Tak na něm nebudou odpalovat jadernou zbraň, která jim udělá na 100 let nebo 200 let. Prostě to území neobyvatelný. No, já se na to ptám, protože tyto názory už jsem zaslechl od několika lidí, právě proto se na to ptám. Jo? Takže je to nesmysl a tím... Je to nesmysl a když to použije v Evropě, když by to šlehnul sem... Někdo ho k tomu přinutil, dobře, ale on se tomu vyhýbá. Proč? No protože až po naši čáru jsme tady Slovani. Ano. Jsme schopni spolupráce, my jsme schopni se domluvit a jsme schopni dodržet dohody, které to anglosasové nedodržují dohody. Pro ně je to papír, který se prostě, dokud se dá použít pro ně, má to výhody, tak ho používají, jinak si s ním vytřou zadek. Mhm. Takže... A oni potřebují Evropu mít klidnou. Rusko je obrovský, nepotřebuje mít konflikty na hranicích. Oni mají za svoji historii těch hraničních konfliktů spoustu. Oni chtějí mít klid na práci, oni se chtějí množit, chtějí osidlovat svoji zemi. Nevím, ty jsi na Sibiři nebyl. Na Sibiři ne, já jsem tak daleko. Je nádherná, obrovská. Tam prostě jde babča na návštěvu k sousedce, tak se veme jídlo na 3 dny. Jo? Ano, tam ta vzdálenost je úplně jiná. To je úplně někde, jsme úplně někde jinde, takže oni potřebují řešit tyhle problémy a ne tady válčí s někým. A ty jaderné zbraně mají tyhle ty vedlejší účinky. Ano. Jo? A to se můžeme pak bavit dál, protože co jsou stopy na Sibiři, tak to je zakázaný téma, ale tam to vypadá, jak kdyby v tom 18. století došlo k jaderné válce. Jo, bohužel, jako ty vývody takhle jsou, přitom víme, že je to nesmysl, jaderná zbraň, že jo, po roce 44, 45 a tak dále, ale tam
No, nic, jdeme od Sibiře zpátky. Ano, já ti děkuji. Takže použití jaderných zbraní ze strany Ruska bude opravdu ten poslední krok, až okamžiku, kdy Rusko se bude cítit ohroženo. A protože ruskému vedení je jasný, že bojuje s Amerikou, i když Amerika bojuje cizíma rukama, tak pokud by to použilo, tak by to použila tak, aby to pocítili Spojené státy. Mm-hmm. Jo, protože to už je to poslední, co je. Tak díky, Ivane, za perfektní analýzu. Já doufám, že už je to všem naprosto jasné, že jsme vyvrátili, nebo ty jsi vyvrátil veškeré obavy z takových jaderných útoků. Ale pojďme se přesunout z té kruské oblasti poněkud jižněji, a to na Krym. Já když jsem letos na jaře, konkrétně v květnu, jel přes Krymský most, tak já jsem tedy i přejel vlakem, tak před Krymským mostem vlak zastavil, nechali nás vystoupit a dostali jsme takové podrobné instrukce, jak se během přejezdu přes Krymský most chovat. To znamená, abych to připomněl, museli jsme vypnout mobilní telefony, zatáhnout rolety na oknech. Bylo nám oznámeno, že toalety jsou uzamčené a že nikdo nesmí ze svého kupé a nikdo dokonce nesmí vstát ze svého místa. Potom se vlak rozjel, poměrně velkou rychlostí jsme přijeli ten Krymský most a hned po přijetí onoho mostu vlak opět zastavil, zase jsme byli vyhnáni na peron, dostali jsme podobné instrukce, bylo nám ukázáno, kde je kryt a bylo nám vysvětleno, že to je všechno z bezpečnostních důvodů, což znamená, že ta ruská strana a ruské bezpečnostní síly se opravdu starají o to, aby ti, co přijíždí Krymský most, byli alespoň relativně bezpečí. A moje otázka směřuje na to, do jaké míry je pro Ukrajiny nebo může být pro ukrajinské ozbrojené síly složité takový most, jakým je Krymský most, poškodit. A obráceně, do jaké míry je obtížné pro ruskou stranu takovou stavbu obhájit, zabezpečit. Jak to vidíš ty, jako vojenský analytik? To není otázka na armádu. Krymský, otázka most, na tebe. Krymský most je v první řadě symbol. Ano, je to symbol moci a schopnosti nového Ruska, putinovského Ruska. Dobře, takových mostů Čína dneska má spoustu postavených, o tom se nemluví. Nicméně to je Čína, to je daleko, že jo, takže o tom se bavit nebudeme. Ale tady je to na očích, tady je to mezi pevninským Ruskem a Krymem, takže je to symbol, symbol síly, moci Ruska, je to symbol toho, že Rusové opravdu nechodí v laptích a nežijou v zemljankách, ale že jsou schopni postavit takovýhle krásný architektonický skvost. Ano, je to, jak říkáš, symbol, ale je to současně i důležitá spojnice mezi poloostrovem a pevninským Ruskem. To je pravda. V době postavení mostu to bylo v podstatě jediná pozemní spojnice, co se týká železnice, tak co se týká silnice. Vlastně díky tomuto mostu byla obnovena železniční doprava na Krymu jako takovém, protože přestože Krym se dá přijet za 3 hodiny, což není zrovna málo, ano, tak jim se nevyplatilo, jako aby tam železnice fungovalo, no to je to moc krátký. Nicméně tím, že ukrajinská vojska byla odehnána od Azovského moře, tak dneska už ten vojenský strategický význam není až takový, protože Rusové jednak obnovili starou železnici, která byla vrchem, a navíc tam ještě postavili kus nové železnice, takže ty potraviny, prostě ten obchod tam může jít naprosto v pohodě. Nicméně pořád je to symbol. Ano. A oni tyhle ty objekty jsou, prostě to je terč, který láká, jo? To je jako lampička na mouchy, na vosy. Červený hadr na býka. Červený hadr na býka. A prostě se snaží něco s tím udělat. Teď je o to, je to jasný obou dvou stranám, Ukrajinci se tam snaží použít všechno, co jde, všechno, co mají po ruce, a ta obrana musí být postavená tak, aby byla schopna tomuto odolat. A jsme u počtů, u válečných počtů, a všechno je to jenom pravděpodobnost, takže
tam ta obrana musí být členitá a kombinovaná a já nevím, co všechno. Dělají všechno, co můžou, ale každá obrana se dá přečíslit. Neexistuje dokonalá obrana, jo? Neexistuje nedobytný hrad. Každý hrad se dá dobít, je to jenom otázka ano. zvolených prostředků. Takže i ten most se dá zbourat. Toho jsme byli svědky už několikrát, myslím dvakrát, kdy se Ukrajincům podařilo zasáhnout tento krymský most jednak bezpilotním podvodním prostředkem a také teroristickým útokem. Tak. Tam vybuchla bomba v automobilu. Já když jsem přes ten krymský most jel už několikrát, třeba v loňském roce, to jsem ho přijížděl ve dne a autem a ono z jedné strany je Černé moře, z druhé strany je Azovské moře. Obě tyto moře byly plné válečných lodí. Ono je z toho krymského mostu poměrně špatně vidět, protože tam je záměrně takové vysoké svodidlo, vysoké zábradlí, aby nebylo tak moc vidět. Dokonce je tam zákaz fotografování a natáčení videomateriálu, tam jsou ty značky, které toto zakazují v podstatě asi po 200 metrech. Nicméně jsou tam úseky, kde na to moře vidět je. A tam je tolik válečných lodí, že má člověk pocit, že jde o invazi za druhé světové války. Dalo by se skoro říci, že by šlo to moře přejít suchou nohou. A nejenom na tom moři, ale když se potom ten krymský most přejede, tak tam i v těch kopcích a v těch vesnicích a směrem na Džankoj, tak tam je vidět spousta radarových stanic, spousta opevnění, takže ruská armáda se snaží ten Krym chránit, jak tedy z moře, tak ze vzduchu a také z pevniny. Tedy, jestli správně chápu to, co říkáš, tak ukrajinská armáda má stále za cíl tento most zničit, ale spíše z ideologických důvodů, spíše jako tedy symbol, než by to chápali, že by ti mohli získat nějakou vojenskou výhodu. No, protože celá ta válka je, celý ten konflikt je v podstatě založený na tom, že je to příprava na převrat v Rusku. Jo? Prostě je to hybridní válka. Není to klasická válka, celý je to hybridní válka, už od 14. roku. Ano, to víme, ano. Takže z toho hlediska je třeba to taky všechno hodnotit. Proto má ten Krym takový význam. On nemá význam tolik vojenský, jako právě ten symbolický, to znamená zase ukázat neschopnost Putinova režimu, aby prostě lidi svrhněte ho, on je tam k ničemu. Já si, Ivane, osobně myslím, že ten, že ta vojenská pozice toho Krymu není úplně tak neopodstatněná, protože se říká, že kdo ovládá Krym, tak vlastně ovládá Černé moře, byla tam černomorská flotila. Já ještě před válkou už jsem měl možnost mluvit s veliteli této flotily, oni říkali, že díky tomu, že jsou tam, kde jsou, tak vlastně mají pod kontrolou celé Černé moře a to si myslím, že je asi nespochybnitelný fakt. Říká se, nebo slyšel jsem, že ta flotila už byla odstraněna z Krymského poloostrova někam dále na východ. Ano, do jisté míry je to pravda, ale nějaké ty loďky tam stále jsou vojenské, protože když jsem tam byl letos na jaře, kdy teda tam probíhala zrovna oslavy Krymského jara, výročí takzvané anexe, tak tam ty vojenské lodě stále byly. Ivane, jsou tam, nebo tam se jezdí jen tak podívat? Co je na tom pravdy, jak ty vidíš tuto situaci s odkloněním té flotily krymské? Nechat lodi v Sevastopolské buchtě je nesmysl, protože je to na rozstřel. Ano. To je prostě na ráně. Nicméně jsou tam některé lodě ještě. No, něco tam je samozřejmě, že se musí hlídat Sevastopol jako takový, protože je tam velitelství černomorského loďstva. Ale většina těch lodí byla do Novorosijska odvelena, což je logický, no, naprosto pochopitelný fakt. To je prostě, to je základna, kde se doplňují zásoby, kde se prostě dělá logistické zabezpečení, kde se dělají opravy a tak. Takže to nemůže být v první linii. To je normální rozhodnutí, ale ty jsi tady mluvil o úloze Krymu. Ta úloha je naprosto opačná. Krym je v podstatě ochrana měkkého podbřišku Ruska. Rusko v okamžiku, kdy ztratí Krym, tak není světovou velmocí. Protože přejdeš ty hory nebo ty kopce od Krymu směrem na pevnickou část a pak už není nic. Tam je rovina. Sice zvlněná, ale rovina. Mohu potvrdit, ano. Takže tam prostě
to je otevřený k jakémukoliv vpádu, špatně se to hlídá. A když Kateřina II. V podstatě přiřadila Krym k ruskému impériu, tak vytvořila z Ruska impérium světového významu. Proto do dneška se posmíváme knížeti Potěmkinovi, který má v tom obrovskou zásluhu, a nejenom na připojení Krymu, ale i takzvané Novorosie. To právě se bavíme o Doněcku a Lugansku, kde svojí přítomností ruská vojska ukončili, jak tam postupně to, ukončili rejdy krymských Tatarů, kteří své bohatství postavili na loupežení a únosech slovanských žen a dětí, které prodávali na Střední východ. A když teda tenhle kšeft tím Rusové překazili, tak krymský chán se mohl rozhodnout, jestli teda vstoupí, jestli se připojí k Osmanské říši, kde by se stal jedním z chalifů, anebo jestli se připojí ke Kateřině Veliké, a on podepsal papír s Kateřinou Velikou. A díky tomu vlastně se Krym stal součástí Ruska a v rámci této smlouvy byl postaven Sevastopol jako námořní pevnost, námořní bod. A proto, když posloucháte Rusy, tak my koukáme, proč mluví o Krymu a Sevastopolu, protože Sevastopol je speciální enkláva, která patřila přímo jako carovi, přímo Kateřině. Ano. Máme, Ivane, posledních necelých pět minut do konce této hodiny. Já jenom připomínám našim posloukačům, že se mnou vysvěduje stále můj dnešní host, podplukovník záloze a vojenský analytik, inženýr Ivan Kratochvíl. Ivane, jak už jsem říkal, máme necelých posledních pět minut, tak já bych už pomalinku se odklonil od té Ukrajiny, nicméně poslední otázka asi v této hodince. Jak vidíš další vývoj v tomto rusko-ukrajinském konfliktu? Ta otázka má takové dvě části. První, jak vidíš v časový horizont té situace okolo Kursku, a druhá část té otázky směřuje na celkovou situaci na té Ukrajině. Časový horizont, to na to potřebuji křišťálovou kouli, kterou nemám. Můžeme si udělat nějakou sázku mezi sebou? Ne, nemůžeme, protože opravdu, jo, nemám křišťálovou kouli. Zásadní v tom konfliktu bude právě to, ten vývoj, který bude ve Spojených státech. Dál samozřejmě Spojené státy, tak jak dneska jsou schopní vést jeden konflikt většího rozsahu na země kouli. A oni těch konfliktů mají momentálně víc. Mají na Středním východě, že jo, izraelský konflikt, mají tady na Ukrajině konflikt, a další potenciální konflikt, který je na rozhoření, je Tajvan. Takže oni v podstatě musí řešit tři konflikty, ale jejich ekonomická a vojenská síla je na jeden konflikt. Takže oni musí něco pustit. Já jsem se, Ivane, ptal spíše na tu situaci, na ten vpád těch ruských nebo ukrajinských vojsk do centra Ruské federace. Tam nikdo pospíchat nebude. Říkám, to, co je pro Rusy důležité, je to, aby svoji vojenskou sílu zachovali pokud možno co největší, to znamená, aby měli co nejmenší ztráty, jo? Aby neměli mrtvé a neměli zraněné. Takže budou postupovat pomalu, metodicky, systematicky. Jo? Tady ta situace tam může být taková, to, že ty Ukrajinci tam mohou být... Může to klidně trvat 2-3 měsíce, klidně. Jo? Opravdu až tak to dlouho? Může to tak být, oni nechají vyhledovat, oni tam začnou rabovat v těch vesnicích, oni prostě z těch kvadrokopter si je budou hledat a postupně jim budou zkracovat jejich životní elán a energii. Ano, často se v poslední době také hovoří o případných mírových jednáních mezi Ruskem a Ukrajinou. Jak vidíš ty jako analytik možnost takovýchto jednání? Nevidím možnost. Zatím je to úplně vyloučené? Nevidím možnost. Protože prezident Zelenský už připouští za určitých okolností, že by mohl s Ruskem Zelenský jednat. Připustí cokoliv, co udrží při moci. Ale ten prostě... On není partner na nějaké vyjednávání a říkám, jakýkoliv sednutí si ke stolu z ruské strany znamená revoluci v Rusku. Jo? Mm-hmm.
To by se úplně... Samozřejmě jsou tam síly a jsou tam síly, které jsou hodně vysoko. Ta pátá kolona, musíme si uvědomit, že v 90. letech veškerý aparát, který byl, tak byl pod dozorem amerických služeb. Takže všichni lidé, kteří jsou dneska na vrcholních funkcích, tak prošli minimálně sítem tajných služeb amerických, jestli může nebo nemůže. Takže ten aparát je v podstatě takový, jaký je, a teď díky té operaci, která tam je, tak v podstatě se je to zkouška ve vnitřní politice Ruska, kdo je a kdo není schopen, nebo aby mohl fungovat dál. Prostě ty lidi budou vyměňováni postupně. Jo? Ty největší zloději, tak ty už to začalo v ministerstvu obrany, kdy tam zavřeli toho největšího korupčníka, který tam byl. Nicméně samozřejmě tohleto máslo na hlavě má každý druhej. Jo? Takže teď jde jenom o to, jestli bude dotyčnej schopnej nějakým způsobem to udělat nebo ne. Takže čas nevím, ale každopádně, co se nás týká, poslední slovo, Rus idiot. Dobře. Už se dali do pohybu. Do pohybu. Říká můj dnešní host, podplukovník v závoze a vojenský analytik Ivan Kratochvíl. Přiblížila se nám 20. hodina a to znamená, že je čas na přestávku. Po přestávce si budeme opět povídat na toto téma a zároveň je pro vás připraven náš telefon pro vaše dotazy s číslem 731 908 213. Tak buďte s námi, nikam neodcházejte a po přestávce opět naslyšenou. Rovný záda zachoval, že se nenávist miloval.
Přestože mnohý by si přál, přestože mnohý by si přál, vidět tě na kolenou. Tou cestou mysli kráčej dál. Že mnohý by si přál, přestože mnohý by si přál, vidět tě na kolenou. Tou cestou mysli kráčej dál, tou cestou mysli kráčej dál, tou vyvolenou. Přestože mnohý by si přál, přestože mnohý by si přál, přestože mnohý by si přál, vidět tě na kolenou.
podívej, cigaretovej dým. Ostrý pití a dál jen ty. Dlouhej bar, jak čas, prázdný sklo, prázdný jako já, prázdnej hotel, v něm ty a já. Jsou jen mojí krví. Teplo a chlad se ve mně střílí.
kvůli všem našim věčným slibům. Život se strašně těžko hlídá. Hlídá. Mě zbývá, odpověď neskrývám, občas to v očích ještě cítím, kolik je věcí, co mi střílej z palice, ty nevinný už nebudou chtít víc a vždycky ve mně odhalí, čím to, že pořád sebou zmítám, kolik je věcí, co mi letěj hlavou. Mluvím s tebou, kámo, s tebou, jak dlouho netuším, vzpomínky jsou jen mojí krví, teplo a chlad se ve mně střídá. Mluvím s tebou, kámo, s tebou, jak dlouho netuším, kvůli všem našim věčným slibům. Život se strašně těžko hlídá. Hlídá. Že skoro lítám. Necelých 17 minut po 20. hodině stále posloucháte Svobodné rádio, stále posloucháte Studio Asbest a stále se mnou ve studiu můj dnešní host, kterým je podplukovník záloze a vojenský analytik, inženýr Ivan Kratochvíl. Ivane, přehoupli jsme se do druhé části vysílání a já jenom připomínám pro naše posluchače, že od této chvíle je pro vás k dispozici náš telefon s číslem 731 908 213. Od této chvíle můžete psát SMSky a nebo přímo volat své dotazy. Já tady mám, Ivane, první dotaz, protože se mnou vystuduje ještě kolega Martin Duka, který dnes technicky odbavuje toto vysílání a Martin mi svěřil svůj telefon, se kterým já se právě učím zacházet, tak já se pokusím SMS-ku otevřít a už se mi otevřela a já mohu číst. Zdravím oba pány, předpokládala jsem, že letos se uskuteční mírové jednání. Situace se změnila v pád na ruskou stranu, že tam NATO operuje NATO se Zoldakije Jasnico, ty to nemůžu úplně přečíst. Co říkáte na to, že Němci obvinili Ukrajince z vyhození plynového potrubí v moři? Přeji vám oběma zdraví a další informace Dominik Smutný. Tak děkuji panu Dominiku Smutnému a Ivane, co ty na to říkáš? Tak než v tu druhou otázku,
To jsou ty... Ukrajinci vyhodili ty, Nord Stream, ano. Samozřejmě, že tady někdo použil ukrajinské ruce. Ano. To je jednoznačné. My jsme o tom hovořili před přestávkou. Takže tady je důležitý ten zvrat, že konečně Němci to veřejně přiznali, přestože oni to o tom od začátku musí jednoznačně vědět. Jo, protože... Nepředpokládám, že by v čele německé vlády stáli dementi, kteří prostě by nebyli schopni vyhodnotit tu situaci a spočítat si, že jedna jedna jsou dvě. I když dneska bohužel je ta propaganda taková, že jedna jedna jsou dvě, už v podstatě v mnoha případech neplatí. Nicméně pokud někdo chce, aby jeho země vzkvétala, tak musí se chovat rozumně a přiměřeně a uznávat to, co platí, to znamená základní zákony světa či všeho míra, to znamená včetně matematiky. Ale nejenom matematiky, dalších věcí. A co se týká těch mírových jednání, já vím, že jednání o míru zní v uších lidí jako tak a teď už bude všechno v pořádku, teď a teď už se nebudou lidi vzájemně zabíjet, teď už nebudou po sobě střílet. Ale ono v té vyšší politice to tak nefunguje. A tady se vyvolal, dlouhodobě se vyvolal problém, ten problém nevznikl v roce 14 na Majdanu, ten problém byl pěstován výrazně delší dobu a mluvíme zde o procesech na globální úrovni a ty procesy prostě musí doběhnout, protože když se teď začne jednat o míru, tak je to o tom, že ten proces nedoběhne, ten proces se nevyřeší, ale naopak zamrazí. Takže jakékoliv momentální jednání o míru znamená, že s odkladem 5, 10, 15, 20 let se ten konflikt bude opakovat znova, ve větší intenzitě, protože za těch 20 let se ty strany na to připraví. V podstatě dějiny druhé a první světové války, to znamená největších válek minulého století, o těch asi víme spoustu věcí, nicméně ten geopolitický pohled na to je jednoznačně, že se jedná o jednu a tutéž válku. O jednu a tutéž válku, protože to, co si mysleli, že ty geopolitické úlohy, které měly být splněny po první světové válce, to znamená, mělo být zničeny všechny impéria, kromě britského, tak toto bylo splněno. Nicméně poté, co v Rusku ta revoluce, která kde v podstatě díky trockistům mělo dojít k tomu, že oni sežerou sami sebe, tak jako sežrali za velké francouzské revoluce taky, ta revoluce požrala své revolucionáře, tak k tomuto scénáři nedošlo, protože se včas dostali k moci lidé kolem Stalina. No, říkáme kolem Stalina, on byl jedním z mnoha, ale nicméně v konečném důsledku on se dostal na vrchol a tím vlastně vrátil zpátky ruské impérium v podobě teda sovětského Ruska, protože toho sovětského svazu, abych byl přesnější, tak tím vlastně vrátil zpátky ruské impérium tam, kam patří, takže tím vlastně odvrátil to, co bylo zamýšleno první světovou válkou a tím pádem došlo k válce druhé světové, jo? Protože Německo bylo vlastně postaveno díky britským penězům, řekněme si to takhle. Jo? Takže veškerý příchod Hitlera někdo financoval. Ivane, díky za naprosto vyčerpávající odpověď. 731 908 213, to je naše telefonní číslo, na které můžete telefonovat a my čekáme na váš první telefonát. Než se tak stane, tak pojďme se, Ivane, spolu podívat ještě na Blízký východ, to znamená do Izraele, na všechny kontexty. Já mám informaci, nebo každý tuto informaci má, že do oblasti se blíží, nebo možná už tam je americká letadlová loď. Jak ty čteš tuto informaci o té vojenské přítomnosti v této oblasti?
No, přítomnost amerických válečných lodí ve Středomoří je dlouhodobá. Ano. Je to prostě symbol dominance Spojených států na celé zeměkouli. A nyní je posilována ještě. To je to. Nicméně v poslední době oni tu svoji demonstraci své přítomnosti byli nuceni trošku omezit, protože poté, co se Hutijové trefili do Ajka, který teda odklopítal do přístavu a pak byl nahrazen vlastně Lincolnem, ano, tak oni ty lodičky stáhli z Rudého moře a zatáhli je do Středozemního moře, protože tam z hlediska vzdálenosti, možnosti vybudování protivzdušné, protiraketové obrany jsou výrazně lepší, takže tam je to pro ně bezpečnější a můžou ty letadla, když budou startovat z letadlové lodi ve východní části Středozemního moře, tak pokryjí nejen Izrael, ale i Sýrii. A, jo, takže to pokrytí Izraele, to znamená nárůst protivzdušné a protiraketové obrany tohoto území je výrazně lepší než ty druhé strany, kde teda jako demonstrativně ukazovali, že tam jsou, ale už jim někdo ukázal, že to jako není úplně to pravé ořechové. Jak moc je reálné vojenské zapojení Spojených států do toho konfliktu a co by to v praxi znamenalo? Kde? V oblasti Izraele. Spojené státy do všech těch konfliktů se zapojují tím, že to převálcují ze vzduchu a snaží se pokud možno tam své vojáky neposílat. Výjimkou jsou samozřejmě ty strategické body, které potřebují pro americkou ekonomiku. Takže vojenské základny, které jsou v této oblasti, jsou mám na mysli dokonce Irák, Sýrii, tak jsou v místech, kde jsou ropné studny a odkud v podstatě bez nějakých placení daní a já nevím čeho všeho místnímu obyvatelstvu prostě se to tam odsaď bere a vrhá se to na světový trh. Takže oni si zabezpečují ty strategické zdroje tímto způsobem, jo? Proto aby mohli existovat a dominovat. Je to složité v současné době, protože Spojené státy trošku oslabují, takhle to řekneme, takže oni nejsou schopni pokryt celou zeměkouli, takže se jim to trhá vis Afrika. No, teď mluvím o tom saharském pásu, Mali, Niger a tak dále, takže nesmíme zapomenout na Libii, která je roztržená vejpůl, díky tomu, že nechali zavraždit, nebo zavraždili, zlikvidovali z toho Kadáfího, tak nemají Spojené státy pod přímým dozorem celou Libii, jenom půlku. A ta půlka, kde je, generál, no. To je jedno, já si vzpomenu, až to nebude nutné. Také si nemohu teď vzpomenout, ale pojďme dál. Právě to je obrovský průser pro Spojené státy, protože tam, kdyby se objevily řízené střely typu Bastion, co jsou pobřežní rakety protilodní, tak i přítomnost, další přítomnost těch námořních svazů americké flotily by i v tom Středozemním moři by právě mohla být ohrožena. Jo? To je ten obrovský průser pro celé NATO jako takové. A tady předpokládám, právě bude ta asymetrická odpověď Putinova na ten vpád, prostě, že se najednou tady v těch státech objeví ty pobřežní baterie, které oni někomu prodají, nalízují nebo prostě to, a tím pádem se dostanou Spojené státy pod velký tlak. Je obrovský, z politického hlediska je to, Izrael je výrazně cennější pro Spojené státy než celá Ukrajina, takže je předpoklad, že v případě, že jim docházejí zdroje Spojeným státům, se budou muset rozhodit, koho podpořit a koho podpořit méně, nebo jenom symbolicky, tak jednoznačně Izrael bude vyhrávat. Je spousta nálad pro palestinských a jaký jsou Izraelci agresoři, ano, ano. A to. Já bych to
tohoto hlediska až tak nehodnotil. Já neříkám, že ty lidi nemají pravdu. Ale je třeba si uvědomit, v jaké situaci jsme my. A to, co by nás mělo v první řadě zajímat, je náš vlastní zadek, naše vlastní domovy, naše vlastní země. Mluvíš mi úplně z duše, ano. A jako fajn, můžu mít nerad Židy, nicméně naše kultura je židokřesťanská a s touto komunitou tady žijeme po staletí a kromě Poláků a Ukrajinců, kde pogromy na Židy byly pravidelnou zábavou místní šlechty, tak u nás se takovéhle věci nedělaly. Takže my jsme schopni žít a žít tak, že v podstatě pro všeobecnou spokojenost a všeobecný rozvoj. Nicméně to, co sem jde z té Gazy a dalších oblastí, to jsou ty kluci s ručníkama kolem hlavy, kteří dneska podpalují britská města. To jsou ty, kteří vytvářejí ve Francii no-go zóny, kam člověk, pokud je světlejší pleti, tak nemá šanci přijít. Nejenom ve Francii, ale i v Anglii a všude po západní Evropě, ano. Takže a oni se samozřejmě stahují i k nám. Takže je třeba v první řadě to hodnotit z našeho pohledu. A takže jo, podporujte si Palestince, ale v první řadě si tam odstěhujte k ním, anebo si je pozvěte k sobě domů, abyste věděli, ano, co podporujete. Jo? Ano, jako fajn, ano, já jsem člověk, který má rád, když jsou lidi k sobě vstřícní, milí, nicméně islámská ideologie nás jako křesťany považuje za lidi nižší rasy, jako někoho, kdo je méně cenný, který je méně než kůň. Tohle to si uvědomme, ano? Říká Ivan Kratochvíl. A já tady mám někde další SMS-ku. Někdo nám píše, otvírám telefon a začínám číst. Je zde napsáno. Vážený pane Zaděláku, vážený pane Kratochvíle, díky za super pořad a vám, pane Kratochvíle, zvlášť díky za super analýzu první a druhé světové války. Držte se, chlapi, držím palce Vladimírovi Kapalovi a všem pěkný večer. Zdraví věrný posluchač Lumír z Anglie, takže my zdravíme do Anglie, posíláme tam pozdravy. Já jsem před chvíličkou zmínil právě tu Anglii. A stále je pro vás tedy k dispozici náš telefon s číslem 731 908 213. Můžete psát nebo telefonovat své dotazy na mého dnešního hosta, na pana inženýra Ivana Kratochvíla. Pojďme zpátky na chviličku zpět do Iránu nebo na ten Blízký východ celkově. A já se ptám, proč Irán tak dlouho váhá s tou odpovědí, protože v Izraeli momentálně panuje takové, řekl bych, ticho před bouří. Izraelci čekají každým dnem, každou hodinu nějakou vojenskou reakci, nějaký útok a stále nic nepřichází. Jak to vidíš ty, proč ten útok nepřichází? Proč Iránci tak dlouho čekají s odpovědí? Bojí se nebo vědí, Irán se nebojí, Irán se nebojí, nicméně v té oblasti je momentálně až frenetická činnost diplomacie Spojených států, kteří přemlouvají a uplácejí Iránce, aby tu odpověď provedli pokud možno jenom symbolicky, protože oni vědí, že musí. Irán musí udělat odpověď, protože z hlediska blízkovýchodní logiky by ztratili tvář, jo? Oni by skončili jako politici, jak to. Takže oni něco udělat musí. Nicméně poslední útok, který byl z Iránu na Izrael, tak to byla obrovská vlna, nicméně z vojenského hlediska to bylo postaveno tak, aby se to dalo posestřelovat. Takže to bylo symbolicky, bylo ukázáno, byla ukázána moc, to bylo obrovské hejno těch leteckých prostředků, nicméně už od okamžiku vypálení při ty neřízený střely, ty šahýdy, ono to letí několik hodin. To jsou vlastně drony, to nejsou ani střely. Ano, to letí pomalu, to letí několik hodin. Nicméně to letělo v takovém obrovském množství s velkou popularitou
A na závěr, v okamžiku, kdy už teda jako se řešily tyhle ty, tak tam flákly dvě balistické střely, které prošly celou protivzdušnou obranu jak nůž máslem. Jo, takže ty tam nechali, ať si pocvičej, američtí, britští piloti, izraelští piloti, ty všichni tam lítali nad Sýrií, nad Libanonem a to bylo jak sestřelování kachén, prostě to. Nicméně jim ukázali, že pokud to budou vážně, tak jsou schopni dobře se strefili do významného letiště. A není to právě ta iránská brzda, že oni dobře vědí, že Izraelci disponují výbornou protileteckou obranu, že mají ten systém Iron Dome, který vlastně je schopen zastavit více než 90% všech střel. Oni vědí, že když zaútočí raketami drony, tak tento systém dokáže velkou část jejich střel zneškodnit. Je to matika. Je to matematika. Je to, matika. Mm-hmm. Je to válečná matematika. Každý obranný systém se dá přečíslit. Jo? Bude to stačit? Bude. To se dá spočítat prostě. A tím, jak likvidovali tenhle ten nálet, tak v podstatě ukázali veškeré možnosti, které tam jsou. Jo? Co můžou Iránci v tuto chvíli dělat? Co by si tipnul, že oni udělají, budou dále vyčkávat nebo zautočí, jak už si zmínil? Ne, oni zautočí, ale je otázka, kdy, jak a čím. A teď tam v podstatě je ta obrovská práce té americké diplomacie, která se snaží prostě najít východisko takové, aby to ten Izrael moc nebolelo. Mm-hmm. A co já vím, tak poslední, ne ultimátum, ale takový ten striktní požadavek ze strany Iránu bylo, že se dosáhne výsledku jednání prostě mezi palestinskou samosprávou a Izraelem. A jaká je teď možnost otevřeného vojenského konfliktu mezi Izraelem a Iránem právě v důsledku podpory toho Hamásu? Jaké jsou možnosti? Teď tomu pořádně nerozumím, ale ten konflikt... Pokud by se tedy zapojil Irán do otevřené války, co by se mohlo případně stát, jaké by to mohlo mít důsledky pro Izrael nebo... Izrael přestane existovat. Jak tomu mám rozumět? Nebo poslouchat? Izrael nebude. Pokud dojde k velké válce, tak Izrael nebude. Znamená to tedy, že by Izrael tento konflikt prohrál? Zatím v podstatě od roku 45-6, kdy se rozhodlo o tom, že Izrael jako stát vznikne a bude vybudován, mimochodem z naší obrovskou vojenskou pomocí, díky nám v podstatě vůbec vzniknul, protože už v okamžiku, kdy vyhlásili stát Izrael, tak už tam byly těmi okolními státy napadeny a tak v podstatě ta strategická politika všech sousedních států se nezměnila. Nahnat Izraelce do Středozemního moře. Mm-hmm. To se projevuje vždycky v okamžiku, kdy ty okolní státy si mysleli, že je to realizovatelné, že na to mají dostatek síly, ano. Tak došlo k válce. Došlo ke konfliktu. Jo? Ať už to byla šestidenní válka, ano, jo, prostě všechno to bylo s tím, že teď jsme teď máme možnost ty Izraelce tam nahnat, tak je tam naženeme. Mm-hmm. Takže ono z toho strategického hlediska jednou k tomu dojde. Je jenom otázka, jak to bude dlouho trvat. Mne by v tuto chvíli zajímalo, pojďme se vrátit úplně na začátek tohoto konfliktu, kdy tedy hnutí Hamás vpadlo na území izraelské, udělali tam to, co udělali. Proč vlastně to hnutí Hamás palestinské, proč to vlastně udělalo, co tím sledovali? A vyplatilo se jim to vůbec, tato akce, když vidíme dnes ty následky? Chceš po mně něco, co ti nejsem schopen říct, protože samozřejmě těch cílů je vždycky několik, protože takovýhle super velký akce se nedělají jen tak pro nic za nic. Nicméně z hlediska toho, jak se nasycuje islamisty Evropa, tak tohle to měl být jeden z dalších kroků v podstatě posílení této větve, té agresivní větve islámu
na islamizaci nejen křesťanského, ale i židovského světa. Ano, snesla by tato operace Hamásu v Izraeli srovnání s akcí, o které jsme hovořili, s vniknutím ukrajinské armády na území Ruské federace? Vidíš tam nějakou paralelu? To, co udělal Hamás, to byl začátek konfliktu. Říkám, tam ten konflikt zamražený je od roku 45. Takže to byla provokačka z nějakého důvodu. Někomu se zdálo, že už ten mír trvá moc dlouho, například, jo, nebo předpokládali něco jiného, nebo nevím. Tam hrajou velkou roli i z tajné služby různých států a velmocí, takže nevím, do toho jsme až na moc, potom nejsou, jo, to si budeme počít. Já teda už ne, ale tak za 30 let se o tom bude povídat někdo jiný. Ale to, co provedli Ukrajinci, tam je jednoznačně, to je prostě pokus o sebezáchovu, protože vědí, že prostě nemají šanci, tak prostě jediný způsob, jak by mohla přežít Zelenskýho soldateska, je, že vtáhnou na své straně NATO do konfliktu, do přímého konfliktu s Ruskem. Jak moc je tato varianta pravděpodobná? Rusko dělá všechno pro to, aby k tomu nedošlo. A Zelenský dělá všechno pro to, aby k tomu došlo. A jak se k tomu staví Západ, potažmo NATO? Podle tebe? Záleží, jak kdo. Jo, a teď se už dostáváme na otázku úlohy jedince v historii, protože řeknu to otevřeně, pokud se dostane do čela Kamala Harris s tou svojí skupinou, nestrašně, tak tu válku tady máme 100%. Já si to myslím také. Jo? Jinak to tady pořád je nějaký, řekněme, prostor k manévrům a k nějakému řešení jinému. Jo? Každopádně problém Ukrajiny bude vyřešen, až Ukrajina nebude existovat. Tedy můžeme být v klidu až do těch amerických voleb, které se budou konat na konci roku, na podzim. Do té doby. No my jako na našem českým malém území, ano, my můžeme být, my jsme dostatečně daleko od hranice a já jsem přesvědčený, jako nikdy neříkej nikdy, ale já jsem přesvědčený, že prostě do těch voleb až k tak zásadnímu průlomu v tom, co se tam děje, nedojde, takže Američani pořád tam budou cpat techniku prostřednictvím nás. My jsme tam nacpali už nějakých 120 miliard, jo, takže za chvíli já bych to dal někomu zaplatit. Samozřejmě, vidíš, Ivane, nějaké možnosti, co by se případně mohlo stát po těch amerických volbách v případě, že vyhraje Harrisová anebo Donald Trump? Jaké jsou možnosti? Vidíš vůbec nějaké možnosti, nějakou predikci? Já vím, že to je těžká otázka, proto ti ji dávám. Jako to už jsme nakousli v minulý hodině. Prostě tam to záleží, nakolik budou vnitřní rozepře uvnitř Spojených států a nakolik se podaří utlumit ty další konflikty, které tady jsou. Ale z hlediska našeho, já to pořád vidím jednoznačně, hrajeme o svoji existenci jako takovou. Máme obrovskou šanci se stát, já nevím, 33., 34. krajem Bundesrepublik Deutschland. Spolkovou zemí Německa. Ano. To je na jedné straně a na druhé straně je obnova Československa. A to, jak to dopadne, právě záleží jednak na tom, jak rychle se ten konflikt bude vyvíjet, kam až budou nuceny fyzicky ruská vojska dojít, protože zatím, tak jak je to rozehráno, by stačilo dojít do Lvova a zbytek by se řešil diplomaticky. Ano. Nicméně může dojít ke změně
stavu toho, co se bude dít v Evropě. Někdo opravdu může dostat ten blbej nápad použít ještě nějakou špinavou bombu a Rusové budou donuceni dojít i dál. Ano, Rusko říká, že má informace o tom, že Ukrajinci už takovou tu špinavou bombou disponují. Ano. A to nemluvím o dalším použití chemických zbraní, jo, proti ruským vojskům a tak dále, což všechno na briefingách je k dispozici, nicméně jako média tomu nevěnují pozornost, protože tady jde jenom o Rusa, takže o nic vlastně nejde. Ano, oni nám líčí Rusko jako hordu útočících barbarů, protože nepřítele je potřeba nejdříve odlištit, ono se proti němu potom léto bojuje, že jo? Nejlépe, to je ta stará ideologie. Tak. Už Goebbels tuto ideologii zavedl, že... Nasadit jim rohy. Ano, pojďme dál. V případě, hypoteticky, že by byl za americkým prezidentem zvolen Donald Trump, on říká, že by zastavil válku na Ukrajině za několik dní. Podle tebe má Donald Trump takovýto potenciál? Má, protože on by okamžitě zastavil finanční transfery. A musíme si uvědomit, že momentálně Ukrajina už je oficiálně v defaultu. Oficiálně, ano. Podle ano. Světových finančních kruhů je v defaultu. To znamená, jeho věřitelé budou za něho splácet dluhy. Jinými slovy, máme se na co těšit. Tady bude inflace jak prase, protože chytrá současná vláda se zaručila za spoustu ukrajinských dluhů. Takže budeme splácet my, jo? Protože Ukrajina je finančně neschopná splácet. Takže pokud Donald řekne takhle udělat cvak a zavře kohoutek penězovodu, tak Ukrajina je bez peněz. A nevím, jak dlouho vydrží voják, když válčit, když nedostane peníze výplatu. Jo? Zkuste tady ve fabrice nezaplatit lidem včas. Tak jako to je to tež. Já si také myslím, že Donald Trump tím, že říká, že by dokázal válku zastavit za několik dní, tak tím má na mysli, že by Ukrajinu vlastně odřízl od finančních toků, od zbrojních dodávek a Ukrajina by vlastně byla tímto způsobem donucena k jakési kapitulaci. Otázka je, co udělá Evropa? Zachová se Evropa stejně, připojí se na stranu Ameriky nebo bude trvat na té podpoře Ukrajiny i nadále? Evropa už dneska není schopná se rozvíjet takovým způsobem, aby byla schopná si udržet svoji světovou pozici. Evropa, která byla, řekněme, takovým zlatým, tím domácím stříbrem západní ekonomiky, tak díky působení Spojených států jde ekonomicky dolů. Utíkají odsaď výrobní prostředky, fabriky se zavírají, v podstatě se nemodernizuje, to, co se tady vyrábí, je v podstatě jsou to montovny, takže veškerý ten průmyslový rozvoj a pokrok, věda, výzkum, to už není u nás už vůbec ne a v Evropě jako takové to silně zaostává. Američané byli zvyklí si tohleto vysávat všechno k sobě, takže posledních 30 let, to jsme viděli i na našich, když se povedlo u nás někomu udělat nějaký průmyslový vzor, objev, na něco přijít, tak okamžitě šáhli potom americký koncerny a ten dotyčný dostal nabídku, která se neodmítá, přesně podle mafiánských trasty. Přesně tak, ano. Jo, takže buď půjdeš do Spojených států dodělat svůj výzkum na americkou univerzitu, anebo to tam půjde bez tebe, můžeš si vybrat, chlapče. Jo? Takže tímhle tím způsobem to tady takhle fungovalo, takže my v podstatě teď už velmi kulháme za ostatními světovými centry, řekněme to takhle, a když to vezmeme z našeho českého hlediska, tak mnoho afrických zemí, zopakuju to, mnoho afrických zemí je v životní úrovni i v úrovni vzdělávání obyvatelstva před námi.
Ano, pojďme se podívat na druhý konec světa. Já, když jsem pobýval v Rusku, tak mnoho Rusů mi říkalo, na moji otázku odpovídali, co ta Ukrajina, jak se bude vyvíjet podle nich ten konflikt. A oni říkali, že tento konflikt nemá takový potenciál, protože bude prý do několika let velká válka Ameriky s Čínou. A to jsem tam slýchával, tento názor, velmi, velmi často. Jak ty vidíš tuto informaci? Opravdu může být válka mezi Amerikou a Čínou do několika let? Díky globální politice Spojených států je dneska největší přítel Ruska Čína, přestože mezi Čínou a Ruskem jsou rozpory tisícileté. Ano. Jo? Takže Spojeným státům se povedlo tyhle ty dvě kultury, které koexistují po tisíce let vedle sebe, nicméně moc se nemusí, tak je dokázal z nich udělat maximální spojence. To je jeden z největších úspěchů současné diplomacie Spojených států. Je to právě tím, že Čína poté, co v podstatě nezvládla konflikt s Britskou říší, kdy obrovská pevninská čínská říše byla zničena pár nájezdy z moře, protože prostě to bylo způsob válčení, se kterým nikdo z nich nepočítal a dopadly, jak dopadly, že to byly ty opiové války. Tak samozřejmě Čína si z toho vzala poučení a oni díky Tak oni uvažují opravdu v dlouhodobém horizontu na několik generací. Jo? Oni si váží svých předků, jsou schopni zúročit zkušenosti, hluboké zkušenosti svých předků a plánují pro své prapra-potomky. Jo? Takže ta činnost Číny je taková. Nicméně ano, k tomhletom konfliktu to směřuje, protože ekonomicky Čína je srovnatelná se Spojenými státy. Nicméně Čína tím, že její ekonomika je exportní, silně exportní a rve to do Spojených států. A začíná být dominantní. No ale rve to do Spojených států, tak ona potřebuje ten trh Spojených států. Ano, ano. A tady bude konflikt právě pokud se dostane Trump k moci, protože Trump, aby mohl rozjet znova kola výroby ve Spojených státech, tak potřebuje trh jak vnitřní, tak vnější, takže potřebuje expandovat taky. Jo? Takže ten konflikt se tady nabízí. Ano, je otázka, jak na tento ekonomický rozběh Donald Trumpa bude reagovat právě Čína, že? No, blbě, samozřejmě, protože ona si bude svoje trhy snažit udržet a je jim jasný, že prostě nejlépe se trhy získávají tam, kde nic není. Že jo? Aby tam nic nebylo, tak tam se pustí armáda, aby to tam zdevastovala. Vemte si Irák, jo? Ano. Irák byl krásná, velká, kvetoucí země, tak se to tam převálcovalo dvouma válkama, všechno se tam zničilo. No a tak se tam dosadila vláda poslušná Spojeným státům, která si vzala u amerických bank úvěry. Z těch úvěrů zaplatili americké stavební firmy, které znova postavili Irák. Ale Irák už byl zadlužen. Tak Ivane, já ti musím na chvíličku přerušit, protože telefon se nám tady rozezvonil a já zvedám pomyslné telefonní sluchátku a ptám se, kdo tam. Tady Svobodné rádio, studuje Asbest. Dobrý den. Dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím do Svobodného rádia. Dobrý večer. Pana Zadělaka a skvělého hosta pana Kratochvíla a chtěl jsem se zeptat na názor, že mi to připadá, jako, že ta Čína teďka bude furt dopředu, protože ta společnost, lidé jsou více pracovití než anglosasové a já chtěl jsem zeptat na zkušenosti pana Kratochvíla a i pana Zadělaka, jak to vidí, jak tam ti Rusové, jestli jsou tady zapalení pracovití, že mi připadá, že tady ten západní svět jako upadá jako v té morálce pracovní a nasazení a vlastně v ty mozky jako se
jako ty ta chytrost těch lidí tam na západě daleko více upadá než na východě a od nás na východě. Takže díky za perfektní povídání a budu se těšit na další porady, jste skvělý a mějte se. Já vám děkuji za dotaz, posíláme pozdrav, mějte se krásně, díky a naslyšenou. Tak Ivane, pochopil si otázku. Pochopil jsem otázku, v podstatě se trefil právě do toho, co jsme tady rozebírali. Díky za ten dotaz a díky za pozdravy. Ona, Čína ví, že z vojenského hlediska zatím na Spojené státy nemá. Ano. Válečníci, co se týká našeho asijského kontinentu, jsou především Rusové. Proto taky ta válka vypadá tak, jak vypadá na té Ukrajině, protože tam bojují Rusové s Rusama. Jo? Ano, ano, to se řeklo velmi dobře, velmi přesně. Takže Číňani, ta kvalita čínské armády, prostě, ať už oni budou technologicky vyspělí, všechno to jako bude, nicméně v konečném důsledku vždycky rozhodující je morálka toho vojáka a navíc ne morálka vojáka profesionálního, ale záložáka. V tomto případném konfliktu mezi Spojenými státy a Čínou bylo by ještě po skončení tohoto konfliktu nějaké budoucno, něco? No to záleží, kam až by se ten konflikt dostal. Pokud to obě dvě strany udrží v nějakých, teď budu mluvit hnusně, protože tam samozřejmě budou umírat lidi, ale pokud to zůstane u nějakých šarvátek, o nějaké ostrovy a ani jedna z těch velmocí nedospěje k přesvědčení, že jí hrozí prostě konec existence jako takové, a to zná, že nepoužije ty jaderné zbraně, které má, tak to bude zase, bude to spíš proxy válka a bude to válka na ekonomickou výdrž, tak jako je tady ta na Ukrajině. Ano, říká můj dnešní host, vojenský analytik, inženýr Ivan Kratochvíl. Já připomenu ještě telefon do studia 731 908 213 a telefon s tímto telefonním číslem nám nezablikal. A já tady mám další SMSku, já ji tedy s dovolením přečtu. Ivane, ty poslouchej, protože může skrývat nějakou otázku na tebe. Vážení pánové, já vidím kořen všeho zla v izraelsko-arabském konfliktu v Balfournově deklaraci z roku 1917. Britský establishment tehdy v rámci své imperiální politiky slíbil Židům území v tehdejší Palestině, která byla tehdy součástí Osmanské říše, vyměnou za podporu Británie ze strany bohatých Židů v první světové válce. Jenže Britové jim slíbili území, které tehdy nebylo jejich a taky nebylo lidu prázdné. To je dlouhá SMSka, pokračuji. Žili tam už Araby. Použijí analogii, to je stejné, jako kdybych se já snažil vrátit do bytu, v kterém jsem bydlel před 20 lety s tím, že jsem tam kdysi bydlel. Je to můj původní domov a ti současní bydlící z tamhle vypadnou. No nic, pěkný večer a díky ještě raz, tedy ještě jednou, vás všechny, vás věrný posluchač Lumír z Anglie. Tak děkujeme Lumírovi za dotaz, i když on to nebyl dotaz, bylo to spíš taková glosa. Nicméně... Ne, byl to krásný dotaz. Jako, ono z lidského hlediska má naprosto pravdu. Bohužel tady nejsme v pozici dvou lidí, nicméně, ale v pozici několika velmocí. A ty dějiny, když si člověk trošku, dějiny lidstva, když si je člověk proštuduje, ne s tím, že mě zajímá, kdo se který panovník narodil, ale z hlediska vývoje společnosti jako takové procesů, které v nich probíhají, tak je třeba si uvědomit jedno, že tohle to, co on tady napadá, že je to špatně, tak to není bohužel nic neobvyklého. Jo? Osmanská říše fungovala přesně tímto způsobem. Oni, když zabírali území, tak ho zabírali takzvaně čisté. Ano. Jo? Takže celá, když se vezmete říši římskou, původní, jak byla velká, včetně Izraele, včetně v podstatě půlky současného Turecka,
pak tam byla říše Ur, to byla druhá půlka Malé Asie, tak všechno tohleto obyvatelstvo bylo vyvražděno, když se tam šířila ta osmanská říše. Takže ono, zní to hnusně, co provedli Britové, je to nelidské, ale je to jenom recipročně tomu, co dělali Osmani předtím. Díky, Evane, za vyčerpávající odpověď. Já se dívám na hodinky, zbývá nám necelé 2 minutky do konce našeho vysílání. Já tady mám poslední dotaz, který je tedy ode mne, ne od posluchače, a poprosím ti jenom o stručnou odpověď. A tedy mě zajímá, jaká je role Turecka v konfliktu mezi Izraelem a Gazou a jakým způsobem může Turecko ovlivnit tento průběh. Prosím, stručně už jenom. Může, jsou to muslimové. Tak stručně jsem to zase nemyslel. Ale já bych to uzavřel jinak, ten pořad. Ty jsi na počátku pouštěl písničku, která je pravděpodobně tvoje. Naší kapely spíše. Tak vaší kapely. No, vynálezu zkázy. No. A ono se tam hovoří o něčem, co je podstatné, a to je láska. Láska je vztah mezi lidmi, je to vztah, který není jenom mezi mužem a ženou, ale láska by měla být základem veškerého lidského konání a jednání. Máme lásku dítěte k matce a matky k dítěti, dítěte k otci, a ta láska se projevuje různým způsobem. A ať už nás čeká cokoliv, lidé, milujme se, mějme se rádi, protože pak zůstaneme lidmi. Krásný závěr mého dnešního hosta, podplukovníka v záloze a vojenského analytika inženýra Ivana Kratochvíla. Ivane, já ti děkuji za tento závěr a vůbec za celé vysílání, za odpovědi na moje nevždy příjemné otázky, samozřejmě i za odpovědi našim posluchačům. Já ti přeju krásný den, krásný víkend a vůbec všechno dobré a doufám, že se brzy tady ve svobodném rádiu v našem studiu ještě brzy uvidíme a uslyšíme. Díky za přivítání, díky za čas a děkuji všem, kteří vydrželi s námi až do konce. Já ti děkuji a vás, milí posluchači, já mám pro vás ještě takovou pozvánku, protože můj dnešní host zmínil jednu písničku naší kapely, tak já mám pro vás pozvánku na náš koncert, který je tedy zítra, tedy 17. srpna v Řásnici na Řásnické pouti v 18.30. A pokud nemáte čas, tak máte ještě jednu šanci příští týden v pátek 24. srpna od 20 hodin, kde kapela Vynález Zkázy hraje v Hošce, tedy v Ježkově Mlýně. Tak a my se rozloučíme optimisticky nějakou hezkou písničkou a já už předávám slovo mojí kolegyni Kateřině Benkové, která je pro vás připravena se svojí zpravodajskou relací. To je z dnešního studia Azbest vše. Od mikrofonu se s vámi loučím Milan Zadělák. Mějte se krásně a naslyšenou.
chybnu. Šedivej cigaretovej dým, ostrý pití a dál jen ty. Dlouhej bar, jak čas, prázdný sklo, prázdný jako já, prázdnej hotel, v něm ty a já. Yeah.